bylo hodně odpovědí, bylo hodně otázek. Popřemýšlím nad tím, ale určitě hodně to ve mně zůstalo. Já odsud odcházím nadšený, jakož jsem se dozvěděl spoustu věcí o tom, jak Baník funguje, jak to vidí majitel, věcí, ke kterým se běžně nedostaneme, a musím říct, že celý projekt bez frází mi přijde jako bezvadná záležitost. Myslím si, že jsem vyvolal i v těch fanoušcích, protože oni to viděli třeba některé ty témata zcela jednoznačně a že jsem jim dokázal říct, že to tak úplně jednoduché není a že tam je spoustu vlivů a věmů, které musí vnímat, když se potom nakonec v tom vedení musíme pro něco rozhodnout. Takže myslím si, že to bylo oboustranné, že oběma stranám, jak mě, tak tady těm fanouškům, kteří tady dneska byli, to dalo strašně moc. Já si myslím, že to bylo vynikající, protože opravdu, tak jak říkal, prostě bylo to kultivované, prostě nebyly tady žádné nesmyslné otázky, všechno dávalo smysl, všechno do sebe zapadalo, takže já si myslím, že to bylo opravdu na obrovské úrovni. Absolutně super. Pro mě samozřejmě jakoby fanoušek Baníku, tak jsem si to hrozně užil. Bez frází je špičková věc a každému doporučuji, aby si jakýkoliv příběh přečetli a sledovali.